krámce, nevíš. Kájo, odej mi to pivo. Já bych na té vaší útěrky. Dík. Bože. Můžete jít sedmě a pak... Nejhorší, upílí kameraman. To jsou nejhorší. Akorát ten sloup bych potřeboval ještě uříznout teď. Lukáši! Zaprší a nezaprší. Vy nefasujete na svazu pláštěnky. Kraje tam blbej ten sloup, no. Ale malý, jo? Ajky!
Uhni koza. Tak se první tady jsi. Ještě jednou letě to 10. No a on je to děravý. Ne. A on je to děravý, já jsem tam měl šrubě a měl jsem to potáhnout i poupa. No to vám prší, ale na závěr. To mě nevadí, hlavně, že kamera je v bezpečí. Já si až tam otevřu dnešní. Tu mám půjčenou, tu bych musel zaplatit. No, tak to by bylo nemilý. Kde jsi to ten mokrý? To ideálně před to, co ten sloup takhle krásně. To je dobrý záběr. Aby to uřízlo. No, trošku no. Dobře, Marťas. Dobře, Marťas. Dobrý výkon. Nejsi mokrej. Dobře,
Ano, kdyby se nezapojil, měl stát. Měl stát. Zapařovat ten objektiv. To není. No skoro nic nevidím. Jak větely. Thank you.